Jo. Jo, což to já myslím, Protože že ty br... bych dala. Tak já to ještě trošku šoupnu dolů. No, myslím, že asi dobrý. A uvidíme, možná už jsme živě. Takže vás tady všechny Ahoj, vítáme. ahoj, ahoj. Ať to sledujete teď nebo později. No, minule jsme se dostali přes Lady Mariu a přes živoucí chyby. To je novinka. No a dostali jsme se přes astrální orloj, chtěl jsem říct ohňostroj, až sem. Ty baráku, ty. Až sem jakoby do tohohle městečka. Gausi, čau, rádi tě vidíme. Ahoj, ahoj. No, tak asi můžeš jít a začít bojovat. Tak, já vůbec nevím, kam mám Odsud jít. jsme přišli. Odsaď jsme přišli, takže A semka. tudy, ano. Jinak pokud se všimla tý mrtvoli, co tam visela, tak byla... Tam v tom okně bylo něco Ty si to to. nepamatuješ od minule? No jako pamatuju, ale nepamatuju si, kde kdo byl. Jo, tady jsou tyhle. Obludáci. Dobře já. Začala se jej uhýbat, Dobře to je já. fajn. Ani nevím, jak jsem to udělala. Páčkou do strany. A teď nevím, kam mám jít zase. Semka? Ne, odsud se přišla, Aha, myslím. dobře. Jo, jasně, tady byl zmatek. Tak. Umřel. Hele, to je jako takhle zákeřně tady na mě dozad, jo. Pěkně bublá. A moc dopředu bych nechodil, vidíš? No. Tak řeknu ti jednu věc. Tamhle, No. jak je ta studna, No. pokud si poznal, že to je studna, tak tam je sesílač, který na tebe sesal minule tu baráž, která tě odrovnala. Aha. To je tvůj Ahoj, cíl, toho kočko. musíš zabít jako první. A pak nejlíp začít utíkat zpátky a postupně se poradit s těma dvěma nebo Aha. třema, co na tebe naběhnou. Dobře. Tady v baráku už nic není, Tady no. jsme to pozbírali minule. A je tam někdo to? Myslím, že ne. Nějaký fitajblik není. Ale voca se malej. Takže musím na to nahoře. Jo, tam ty dva s těma kopíma, tak se k tomu, jakoby jsou k tomu, dívají se na to, co potřebují zabít. A snaž se uhýbat, protože ono to hnedka začne pálit. Tohle tě nesmí trefit. Jo, tohle. Ne, je to studna, tohle. A zdrhej, zdrhej. Hele, Level tahni, kočko. kočka. Level kočka, ano. Zase opět. A zkus se nějak vylečit, oni za tebou poběží celou dobu, myslím. A nebo možná ne. Zmetku. Co? Jo, Co jsem zase prej udělala? se máš jít podívat do studny. To je fajn. Jo, co je ve studně, tak hezkýho. No, pokud se tam chceš podívat, tak můžeš. Hoši, proč vám nevěřím? Jestli chceš nápovědu, tak za prvý dívej se vpravo a dávej bacha. Počkej, pravá je tadle. Jenom dávej bacha, aby odsud nic nešlo. Aha. A ve studni studnu já ve velké většině potom průběhu už ignoruju, protože tam se dá získat jenom Lady Maria. Tohle? Tak, dobře. Ježiši, tady jsou ty pějící kreténi. A nebo jsou někde poblíž. Tady budou friendly. Sakra, slyším něco fakt velkýho a vůbec se mi to nelíbí.
Geuse, no. Rakujo. Kde to je? No, vy se honíte dokola, víš? Aha. Na férovku to rozhodně nepůjde. Tohle občas nejde ani jako... Ty hajzla. Dobře, tak ještě jednou. A studna se obnoví nebo ne? Jo. Kurva. Jo, tady víceméně všechno se tady obnovuje. Až na jednoho týpka. Tak, já zase nevím kam. No, rovně. Semka. Ne, tam se, odsud jsme přišli. Semka. Ne, tam je slepá ulice. Semka. Ano. Na potřetí. Do třetice všeho dobrého. Jasně. Tři cesty, takže třetí, co se zadařilo. Okej. To je svině. Bublavá. No jinak ten, co Blibli. tam visel, tak Ano. nápadně připomíná lovecký znamení svým, jak je. Sakra, teďka mi to už nějak nejde. To půjde. Je tady nějak hodně, viď? Aha. My se mnou, že jiné nějak. Ne. Určitě, nelžeš? Ne, minule se je vyzabíjela postupně. Tak, teďka uhejbat, okej. Uhejbat, uhejbat a... Zabít tohle. Kurva! Dobrý, asi, že by. Zdrhej. Kurva! Říkám zdrhej. Do prdela. Projdi mi to po studně. Tak jo. Chci si podat toho v té studni, jo? Chci ho zkusit. OK. Blbej nápad, já vím. Takže já se dívám na ty kočky za náma na té dece, to je hrozný. To jo, no. Já tam příště dám jinou deku, slibuju. S jiným obrázkem. Ano. Třeba pejsky. Nebo přesto aspoň položím ten polštář s Zilsbornem. Nebo tak. Vždycky se rozeběhl. Tak co bude? No já nevím. Jdeš po mně nebo já po tobě? Musíme si nějak dohodnout, takhle to nejde. Aspoň tady z nich padají láhvičky, to je fajn. Hlu. Myslíš, že hodně chlastají? Určitě. Prcholo mě to. Můžeš si přepnout zbraň. Pro velký úspěch se jdeme mrknout do studny. Taková zásobárna parazitů tady dole. Do prdele, slez dolů, blbko. Šup, naprata. Začít ještě. Dobrý nápad.
pěkný. Ty se to ještě naučíš. Bacha na stamenu. Jo, jinak taky není dobrý od nich se držet moc daleko, protože oni chytnou rapla. A začnou se válet po zemi. Jinak... No, to je jedno. Co jinak? To je jedno. Aaaa, co to kurva? To je jejich nejhnusnější útok. Lejce. Co? Do prdele další? To jste mi nikdo neřek. Dobře, tak jdu do řiti, tam nejdu. Se mi sakra nelíbí hoši. Jako dokud byl jen jeden, tak OK, ale... Jo, neboj. To bylo zákeřný. Všichni s tebou soucítíme, všichni jsme tam byli. Všichni se mi smějete, ano. Ne. Klasika. Kouzlo studny, ano. A jo, no. Major Zeman věděl, proč to vyšetřuje. Semka? No počkej, ale tam šlo spíš o otce Gascoigna, ne? Kočko, už zase. Pozdrav. Řekl bych, že ta první část téhle vesnice je tak nejtěžší. Pak už je to docela pohoda. Až na studnu. Neboj, není to naposled, co toho nepřítele vidíš. Toho z té studny? Ty vole, ne. Dál, co? To není asi dobrý nápad. Pokud nechceš dalších 10 nepřátel. Aaaa, kurva, kde jste uši? Au, to bylo škaredý! Nečestný a nesportovní, hajzlo. Tady někde ještě něco svítilo? Nebo se mi to zdálo? Nevím. Jsi nějaký vidiny. No. Tak, kam dál? Do studny už nelezu. Buď to můžeš jít doprava tady, do baráčku, nebo tam můžeš jít doleva. Chce. A pak nakonec půjdeš rovně. Tyhle mají hrabičky, ty jsou jiný, ty nemají harpunu. Vážně tam chceš. Ne, tak ne. Ježiši. Slyším, jak se tam rozčiluje. A někde utíká za mnou. A tři už jsou dav? Tak ten jeden to vzal. Au. Au. Majzla. Myslíš, že když jak slyšíme to bublání, že to je jak jim pukají vnitřní očička? Každopádně. Tohle můžu rozbít? Ne, nebo jako můžeš, ale doufej, že to nevybouchne a nezabije tě to. Tak ne. Tak dnes nebudou ukojeny mé destruktivní sklony. Ale budou. Hala. Hajzla. Ale já bych se taky mohla trefit.
by možná nebyl úplně od věci. Mhm. Tak. Tak, ještě můžeš ten baráček projít jednou. Dobře. Jestli jsi tam něco nenechala pro jistotu. A... Aha. Tady něco svítí. Myslíš, že to, co svítí pod tou podlahou, tak jsou vajíčka? Neřekl bych. Myslím, že ne. Tam. Slyšíš? Zvoní. Mhm. Ale ještě není ani čtvrt, zase jim ty hodiny jdou blbě. Příšerný. Ona si zvoní někdo úplně jiný totiž. Ježiši, bába zase. Bába ne. Ne, Mm-mm. Určitě. Určitě. Tak. Tak tamhle někoho vidíš, ale já bych se možná vléčil. A nebo ho můžeš obejít. Nechci se mazlit, beru to, že obětí zdarma, ale fakt nechci. Co to kurva bylo? Víš, proč jsou tohle všechny nejoblíbenější nepřátelé? Proto je strašně rádi, všichni objímají. Mhm. Free hugs. Mhm. A proč jsi mi to dala? Myslíš, že já ho zabiju? Jo. Jsi blázen. Tak jako doufám. Ne, jo. Bych tě málem propál, sklepe. Tak jako doufám, máš nahráno víc než já, tak... Šup. To jo, ale tyhle si hajzlové, to je... Že ty děláš tanka. To je ve všech hrách. Ty hraješ za tanka a já hraju za křečka. Jednoduchý. Hele, hoši, to jako... jste se... Hele, normálně se snažil tě opíchat. Aha, no taky se mu to podařilo. Koukám. Ty vole, a další. Tak tohle už je kurva da. Tak, ještě si tady jednou seknu. Sekni, aby máš to povolený. Líto. Tak ho zkus opíchat. Dát mu fisting. Kolonoskopii. No fuj, co to bylo za stračky. No nemají nějakou vyloženě jako červenou krev, abych řekl. Co to na mě skříli? Aha! Běž studnu, jo? Co ti jako ta studna udělala? Spoustu věcí. Za dobu, co jsem to hrál, tak hodně věcí. Jo? Víš, co je dole, ne? Vím, co je dole. No. Jo, tak to tady vyčistíme. Taková jako mučící místnost, bych to málem až nazvala. Ještě někdo? Oj. Já. Já ne, prosím, já se schovávám pod schody. Ty to rozbiješ, vole. Už se stalo, vole. Jo. Myslíš, že tě chtěl taky objímat. No, těma hrabičkama. No právě má krátký ruce. To není T-Rex. Ne, ale T-Rex se taky všichni báli. Ani nepotřeboval hrabičky. Ani nepotřeboval hrabičky, ano. Ty vole, nějaký taneček. No. Má pěkný koule na sobě. Aha. A nemá je ani zelený. V té bederní oblasti. No. No. Má naše prachy. Mhm. Tak mu rozbijeme držku. Dávej, vole. Tak, zkusíme se pro mě zbavit tady panáčku. Ty vole, nadávej solidně. Já doufám, že na mě už nevyběhnou psy. Ježi, tamhle ještě někdo vylez. Jsi mě tady zapomněl, já chci taky. No. No. A viděl bych to následovně, vezmu tuhle věc.
a odemknu zkratku, abys nemusela řešit tu studnu. OK. A procházet to. To zní jako plán. A nevím, jestli se mi do něho chce. Určitě jo. Zkratka, prostě skopne žebřík. OK. Dobře. Tak tady ještě vybereme zbytek věcí. Nevím, jestli tady je tady. Ten tam byl schovaný. No, pastička. A má sekáček, vidíš? Ten se porcuje. To je bývalý řezník, chudák. Já si myslím, že to je aktuální řezník. Takhle to vypadá, když dlouho děláte v Kostelecké. A máme nový set. Tenhle set na sobě má ten Simon, ten, který občas ho tam vidíš stát. Jo. Mám to zkusit? Chceme vidět, jak to zkusí, že jo? Já si myslím, že nejsem jediná, kdo to chce vidět. Ne, opni mu na záda, dej ho. Já vím, ale já bych pro ně chtěla zabít tohle. Nemáme molotova, že bych aspoň odpálil toho blbečka jednoho? Nevím, mrkni. Máme vůbec něco, co se nám hodí? Sedativa. Unikorní olej. Ah, tak jo. Au. Tak pojď si skočit. A dostaneme hlavičku. Ňam, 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 ňam. To je jak díla zubnička, ty vole. Přežil jsem? Jo, ale úplně s minimem, leč se. Ještě... Já nevím, jestli on mě nechá, víš. To je hrozný, to je. No. Obejmou! Chci zvětš meč, nechceš? Léčit. A zase blízko, protože jinak bude raplit. No jo, no on ti chce jenom obejmout. No. Pěkně nemyslím ty. Si, že mě chtěl jenom obejmout s tím, jak mi vykouz hlavu. To byla pusinka. No. On ti chtěl pouze jako ožužlat hlavu, víš? No neukoustí, tak ti chtěl jenom ožužlat. No, ale že bylo na mále. Víš jak to je? To je jak když vyndáš protézu. Já nekoušu, já jenom žužlám. To ty tady s hrabičkama na mě. Cože? Co? To je prv došlo. To je ze Simsnu. Aha. To říkala Skinnerova matka, ne? Mhm. Já nekoušu, já vyndám protézu a jenom žužlám. Tak na, předávám zpátky. Budeš si prohlédnout ten krásný další úsek. Takže jsem Kyle. Co to kurva bylo? Prý tam nemáš chodit. Hele, takhle jako těsně k nohám, jo? Nedohodíš, jo, veď, to jsem vole. Si, to jsem si nikdy nevšiml, on by teoreticky jako měl dohodit. Nedohodíš, veď, vole, hele, těsně. No šup, ještě jednou to zkus. Šup, no, vidíš, vole, vyser se na to, nedohodíš. Nedohodím, tak koukej. Au. Já to neumím jenom házet. Dobře no. Tak to... Co to kurva je? To je pejsek. To není pejsek. To je pejsek. V jakém vesmíru? V tomhle, já vím. Mm-hmm. A je. Neřvi na mě, přes držku dostaneš. Šup, ještě jednou. Pojď. A, už tady po mně zase někdo něco háže. Gauss říká hafík. Hafík, havav. Dáme si štěkaňátky. No já nevím, kdo si tady dá štěkaňátky. Podívej se doleva. Podívej Jsi? Se. To bylo tam, víš, na druhou stranu.
No ale tam po mně ještě jeden ocas něco háže. A podívej se tam pořádně. Tam. No tak teď moc toho neuvidíš. Ne tam. Tam odkud to háže. To bylo vlevo, víš? Co je nahoře? Aha. Blbej nápad, blbej nápad, blbej nápad. Aaaa, do prdele, roští! No. Takže počkej, cože to dneska bylo v plánu, 4 bosáci? Mhm. Jsi jistý ještě furt? To je divný, co? Jo, no. A minule nám to šlo tak hezky. Tentokrát to jde taky hezky. Jo. Můžeš to vzít tady za tak mrtvolou po žebříku. Tam, jak byla ta slepá. Pecička, pecička, pecička. A tady se to po kraji obejde až nakonec. Našla si tajnou cestu. Tady dolů? Ne. Ne, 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 ne. Tak kam ty vole? Vylezla si po žebříku a teď je rovně. Na střechu. No. A drž se podal stěny tam. Jo, takhle. Já si říkala, že to jdu asi do kolečka. To já si ignoruji. Spíš zase ten vůl, co se netrefuje. Jako on by chtěl... Jako jistý potenciál v tom vidím. Ale ten šebrle z tebe asi nebude. No. Ten je tady vepředu, protože ulovil málo velryb, tak ho... Poslali jsem hav. Mňapík! Čokle, máš mi prachy? Vysyp kapsy na ruby. Aha. Dej vole! Do prdele, co to kurva bylo? No. Tentokrát... Běžel na zahrádku, ty vole. S jahráběma. Tentokrát se trefili, no. No jinak ten set, co jsme sebrali, no, tak je na něm napsáno, že občas církevní lovci dali za úkol nějakýmu svýmu lovci, ať se převleče jako žebrák. A se jako žena. Jasně. To bylo možná zajímavější. To možná taky. Víš, ono jako to, tam je docela jako rovnoprávná společnost, takže tam i ženy jako byly lovci. No právě, a na to, aby zmátli úchyly, tak chlapi se převlíkali za ženský a ženský za chlapy. Aha, jo. No. Takže za žebráky, aby se mohli infiltrovat normálně mezi populaci. Žebráky. Mezi populaci a jakoby zabíjet, co najdou, že jo. Byli šanci, že najdou něco, co se před nima skrývalo, nějakou bestii nebo tak. Jasně. Tak tady bude havhafík. Ale to musí jít smrad. Bacha. To vypadalo, když jsem mu to kopí někam zapíchlo. Au, to mě se někam tebe zapíchlo. Au. Mi dal vyloženě takovýho jako výchovnýho. Naval prach. Tak, a co s váma, hoši?
Viděla bych to trošku asi možná na infekční průjem. Aha. Jo, proto je tady všude ten bordel a ty kosti. Tak ve chvíli, kdy slyšíš tyhle zvuky, tak to nikdy nevěstí nic dobrýho. No. Jak vyřešíme nastálou situaci? Klasickým nejlepším stylem. Run. Protože... Ne! To ještě totiž není vše. Lampička. Vítro. Víš? Aťa. Mazlik. A vejde se tam, mazlik. No. On ani nemusí dosáhne. No. Tak. Můžu zaseknout? No. Už já mám tohle. Jsem se dostal do opravdu prekérní situace. Prekékérní? Prekékérní. Prekékérní dokonce. A je to samej vodní. No, ty vole, prekékérní situace. Tak co? Už tě to přestalo bavit, šel si dopryč. Vypadá to, že možná jo? A nebo... A nebo tady já tebe za chvíli někde bachne. Já se bojím, že on prošel omylem jakoby do toho, ale... Vypadá to. No, tak to tady vyčistíme, ona na to existuje taková jako... Moderní taktika. Ano. Říká se jí běh. Au. Pálí, pálí, pálí. Dobrý, on nepálí. No. Mě očividně... Kam zmizel? On asi propa texturou. Tak dobrý. Ztraceno v překladu. Nebo teď na mě někde spadne z nebe. No. I to je možný. Tak to probereme. Jo, když se koukneš tamhle dovnitř, tak jsou tam nějaký jeskyně. Tam se ještě podíváme. A musíme. Musíme. Nějaký vylepšovací věcičky. To by mělo být tady vše. Tak, tady jsou dveře zamčený, to se vremkneme potom. Tady by to mělo být taky všechno zamčený, ale pro jistotu se podívám, jestli se tady nedá nikam. A jo, tady pak další zamčený dveře. Tady nějaký svítí. No a když se koukneš dolů, tak tamhle teď půjdem. Skvělý. Vyloženě se na to těším. Já vím. Tak ne. Takže tudy, jo. A koukni dolů ještě, než tam půjdeš. Jestli tam není vidět něco zajímavého. Tam vidíš to tu bílou věc? Mrtvá lochneska. No, něco na ten způsob. Takže neexistuje. Nepřipomíná ti to něco stavbou těla? Kdy říkám mrtvá lochneska? No, tak. Akorát není zelená, ztratila barvu. A nikdo zvoní? Ježiši, zase je tady ta pizda. A kde je pizda? Bába není. Bába není? A kdo teda je? Tady je jediná invaze, která, nebo jako jediných pár invazí je tady v těch místech. Tohle je vyloženě NPCčko. Tak no. No co? No, to, mi to se mi nelíbí. On je blbý, že on si dal led elixír a když ho seknu, tak to zasekne spíš mě než jo. Au. A jo, vidíš, jak mě to... Tak počkáme, až to vyprchá? Nevím, jestli proti tomu je nějaká obrana. Ale možná takhle. No, super.
Pěkně ty. Tak. Braidor je mrtev a máme první část jeho věcí, rukavičky. Tak, pomostečku? Můžeš. Podívej se prosím tě doprava. Co je tam? Mně se nelíbí ten most, jak se takto... Tamhle ty typci s tím dlouhým zeleným, tak to je jeden z největších problémů tady, to jsou další kástři. Sakra, já jako malá jsem Káspra měla i celkem ráda. Kástři, ne Káspři. A můžeš projít tady tu lokačku. Tamhle se jde dál, takže tam bych ještě nechodil. Prošel bych to tady. Já se pojďme projít. Říká, že ta zbraň, kterou má, tak je dobrá na PvPčko. Hráč proti hráčovi. Prdele! Bacha, on tě může trefit i za rohem. Prdele! Prostě musíš být pod pohybu. A pokud možno nespadnout, je mi to jasný. Dobře si to udělala. Tak jeho jsem zhodila, mám skočit dolů nebo kam? No, hledej nějaký třeba žebřík nebo schody nebo... Víš co, takový ten konvenční styl Dobře. Posouvání se na nižší úroveň v rámci Dobře, no. gravitačního pole. Nuda. Pán s hrabičkama? Ten už je mrtvej. Já jenom pro jistotu. Tady člověk nikdy neví. Nechoď dolů. Je po mostě. Tam zabij magiče. A nespadni dolů. Snažím se. No. A čistě technicky vzato bych pokračoval dál v cestě tam, kam tě to navádí. Se nediví, že na tebe útočí, když jim rozbíjíš barely. A tady můžeš skočit dolů. Jo. A nebo to můžeš projít tam. A nebo můžeš skočit dolů. Ale bacha. Ty vole. Aha. Je tam nějak jako hodně, ne? Aha. Tak já počkám, až tamhle ty aspoň přijdu. Víš, ono, proto jsou tam ty pasti, co jsou za nima. Jako ty láhve, ale nemáme to teď čemu znítit, myslím. Jo. Tudu. Zase si dáme lezení. Zmrdí! Zasraný. Hlízlice. Kurva! Na. To zdáváš nějak rychle. Se mi vůbec nelíbilo tohle. Ale vůbec, jako ani trošičku. Víš, co je blbý? No. Že Braidor tam bude znova. Aspoň si myslím. Kdože? Ten, co dělal tu invazi. Kretán. No. No, ale tamhle je. Jak se to štráduje dolů. Očičko. A jo, no jo. Au. Hele, nespadni dolů.
Co jsi mi říkal? Mhm. Hlavně žádný jumpy. Au. Teď mi to nějak nejde. My na tebe spolíháme. Ah! Hajzla. My? My všichni? Super. My, co na to koukáme teď, ty, co na to budou koukat v budoucnu, tak na tebe spolíháme. Tak, doufám, že jsi pěkně otrávený. Co, došel ti let elixír? Já teda jako nevím, ale ono chlastat letky asi není úplně zdravý. To si pleteš, to není letka. To je olověný elixír. Jo takhle, no tak to už korne. Táhni dolů, nezajímáš mě. Dobře, tak přestanu plbrou. Prej ne. Jako pokus dobrý, ale prej ne. To... Teď ostřel. No a chceš ho zabít třeba ty? Ne. Stačí ti to jako odpověď. Aha. To jsem ráda. No. Uvá. Budeš mě plejtovaný chláviček na Braidora. Škoda. Braidro. Prý neskakej na ní si žebřík. Takže já aspoň vím, kam skáču. No já taky dolů. Já vím, kam dopadnu. To já taky dolů. No. Nahoru to většinou nejde. Co je říkáš? Ještě jednou prosím. Au. Jsem nechal riskovat, že spadnu. Jasně. No ano. No jasný. Ahoj, kašáku. No, aby vám... Aby, nažerte měli se. Hlad, přesně, jak ho táhnu. Nažerte se, pejsci. Tak přemýšlím, jestli když udělám tohle. Tak nic. No teoreticky z menší blízkosti by to šlo, ale já si myslím, že tam nemám úhel. A to správnej. Na to nejbližší. Aha, jo, tak takhle. Tak to pak jo. Takhle. Jo. Miminko. A uteklo ti. No. Já jsem taky neštěstí. Au. Myslím, že nejseš nehořlavej. Nejsem, no. Tak jo. Tady ještě jeden žije, tamhle pes. Tam má někdo nějaký jako posmrtný tik. A to bohužel není posmrtný. No to je posmrtný. To bylo to vedle to mrtvý. Jo. Který mu takhle cukala ta hlava. S bohem. Au. Přímo do... To musí bolet, ty vole. Ale já nejsem Achilles. Ale to musí bolet. To jo, no. Ah! A bacha umí lejt požadřit. Jo, ale ty ty. Doufám. Pes se snedivil. Ne, ten pes tady mám. No.
A zopakujeme svou taktiku od předtím. Možnost. Aha, měl naše prachy. Nevzal jsi toto? Já vím. Jsem to ani nechtěl. Dobře, chtěl, ale... Takže zase kecáš. Mm-hmm. Střel tam do toho, prosím tě. Ne, mají plný co ruce práce. Co to tam dělají? Vlastně něco preparujou. Oni baští! Spíš preparujou. Sbírají malinkatý tej. Parazitky a pak se je dávají... Nechají je růst, dávají se je na hromádky a pak je pojídají. Proto jsou takovýhle. No. To nebylo hezký. Kijem na tebe, kijem na tebe. To nebyl ký, to byl sekáček. Tak sekáčkem. No. Třebuju nějaký lékárny. Au. Tak už je zabudu. Tak. Vylepšovací šutr. Úplně nebylo ono. Zapálil jsem aspoň někoho? Ne. Tak. Ne. Au. A nejlepší jak... Vlastně dostanu... sekáčkem čtyřikrát do obličeje a pak jen tou rukou drsně chytí ten sekáček. Ne, stačilo. Tak jo, přestanem blbnout a... Konec prasárem zakopený. Aha. Tak, tady opatrně, nevím kde to končí, tamhle. Jo, teoreticky bych mohl jít tam, ale tam ještě jít nechci, tam chci jít asi jako na poslední místo. Mhm. Víš proč? Proč se tam bude bosák? Ne. Proč ti to nevěřím? Bosák bude až za hodně dlouho. Ještě tak 10 minut. Mhm. Proč ti to nevěřím? To nevím. Ne, bosák tady není. Myslíš, že by bosák byl tady? Člověk nikdy neví. Tady v té hře? Klidně. On má takový jako tendence se tady moc rád objevil. Je, teď jsem to propás, kura. Ty. Tak ať si počkám, až ti dojde ten elixír, tu máš šutr. Tady ne, na nějaký šutr, vydávej. Já ti dám šutrem do mě. Au. Jako myslíš přímo tohodle Braidora, nebo myslíš fakt bosáka? Na tu prostornou arénu. No. Jo, on se ještě popíral. Kosa. Jo. Ten je ono. Ale bacha, ať neřachneš dolů. S tím, jak couváš. Doufám, že jsi to s tím sloupem opravdu jako rozmluvil. Au. Hele! Tak. Oh.
Máme i obleček teďkom. No, a kam teď? Teď asi zpátky nahoru a pokračujeme dál. OK. Tak jak se ti líbila vesnička? Krásná. Že jo? Víš, promiň, že jsem se k tomu nepřiznala dřív, ale já jsem vždycky toužila v něčem takovým bydlat. Mhm. Tak jo, není problém. Víš, to taková romantika. Jasně, no. Ty krásný barokní paláce. Jako myslíš tohle? Mhm. Mhm. Ty nevidíš tu nádhernou výzdobu a tak? No vidím, taková hodně dřevitá. Industriální. No, hodně přírodní, bych řekl. Spíš přírodní, no. Naturalistická. Mhm. No, chceš jít dál, anebo to mám projít k lampě? No. Jak k lampě? Nebo otevřít zkratku. Otevři zkratku. Tak, a doufám, že si to pamatuju dobře. Tak pojď. Že máme málo léčebných a docela dost peněz, bych se pak možná trochu vylevel, jestli to půjde. Nezní to vůbec jako špatný nápad. Ale že to zní jako plán. Máme i nějaký Kin Cold Blood, ty... Když to sežereme, tak dostaneme traky. Brýtro, mě si nevšímejte. Ne! Tak, a jsme tady. A pálí. Mhm, pěkně ty. Stihl jsem to. A to dělá kdo jako? To dělají ty týpci tam. Tak jo, krátká pauzička na vylevelování. Oh, se nám to tak trochu hoří. Zase? Ještě pořád? Ještě pořád. Dobrý, ne? Solidní práce. A možná bych si měl trochu runy, který máme. Gammon awaits you. At the foot of the great tree. Go on, good hunter. My víme. Very well, let me stand. Asi takhle, co? Farewell, good. Tak, kouknu se, jestli nemůžeme trošku vylepšit. Ne, to nechci. Určitě opravit. Jestli nemáme nějaký lepší tej. Jsme i dávali nějaký normální damage konečně. I když máme to nastavený docela hezky, i když jsme na nižším levelu. Tak, co dělá tohle? To nechceme, chceme... Asi láhvičky si dáme, ne teda? Guidance by se možná taky hodila, ale... Tohle pro jistotu necháme, to je když dáme ten... útok, tak nám to dává prachy a tohle jsou životy navíc. A jo. Koukneme, jestli nemůžeme něco nakoupit za insight. Tyhle, to musí je hrozný. Takhle si lebedíš a klastáš vířivce a najednou ti nějaká kráva přistane na hlavě. Ale... Převlečem se? Můžem.
kočka. No, láveček máme docela dost. Možná bych, když oni už se nám ani nebudou hodit molotovy. Nakoupím láhvičky. Láhviček není nikdy dost. Tak, vůbec nevím, kam mám jít. Takže navigaci. Dozadu. Dej mi GPSku. Mhm. Okay, takže dozadu. Ona necouvá, to je na hovno. Otočte se a jděte druhou stranou. Jděte rovně. O 3 metrech zabočte doleva. Ne, doleva. Doleva. Kam jdeš? No doleva. Jo, doleva. Dobrý, okej, sorry. Tak tentokrát si z toho spletla ty. No a dám ti takový tip. No. Podívej se naproti, máš tam hnedka 2 ty debily, co na tobě budou házet blesky. Uh-huh. Tak, ty zabij první. Kde je ten druhý kretán? Tady. No, pak je jeden tamhle. Kde? Mhm. Tam se dostanu z toho původního, že? Mhm. Můžeš zabít i tohohle. A vidíš, tady vyloženě vypreparovávají nějaký velký ulity. Mm-hmm. A tu ulitu už jsme viděli. No jo, no. Kdo tady má rád ty, ne slimáky, ale ježiš, žerou to ty prasata v Itálii, šneky. Co je? Za prvý si urazila Itálii a ještě nesprávně, protože to žerou Francouzi. Aha, tak stane se. Vlastně každý, kdo tohle žere, tak je prase. Fujky. Tak pojď, vole. Pojď. No, hlavně nechoď za ním dolů. Ale dobře si tam hopnul, ne? Tak jo, takže kam? Můžeš to tady po lávce to projít. To tady levituje. No, to je nějaký kus bordelu. To neřeš. Levitující bordel. Tady po tý, jako aha. Jo. To si děláš prdel. Tak ale drž ode mě číč dál. Držím jí za hlavu. Dík. Je chudáčka s hrabičkami, který vyškrabuje masíčko. Nemá být prasa. Tak. Tam ne. Teď ne. Zase můžeš jít na druhou stranu úplně. Odsud jsme přišli tam vlevo. Takže teď rovnou přímo za nasem. Tady jak něco levituje. No. Tak můžeš jít tamhle na ty, ale tam můžeš dojít ne po té tenké lávce, ale když to obejdeš od těch dveří tamhle po schodech. Takže jako tady tudy, jo? Mm-hmm. Ne. Nebo jako taky můžeš, no. Jo, tady. Vážná. Prdele! Ty hrabičkový svině. Hlavně se vyleč a nepadej dolů. Já se snažím. Hodná. Já vím. Tak, tady je to vše. Tak.
To můžeš projít tam. Po schodech nahoru. A po žebříku dolů. Tady je to jakoby jednosměrka, takže no, jednosměrka, tady je to uzavřený, takže můžeš klidně sem. Ne, je to jednosměrka. A nebo tudy. Tak. Do stěny ne. To koukal. Jsou tam otvory v tom. Mhm. Co? No prostě vlezla si na místo moc rychle. Uspomaloval tě, no. Tak jo, dejdeš mi tam. Jo. Děkuju. To nejnudnější práce vždycky necháváš na mě, viď? No, jdi mi tam. Prosím. No. Se ještě říkám, jestli bychom tady už neměli nikoho potkat, ale to možná až odemkneme další zkratku. No jo, tak jdem na ně. Má to smysl, tady je to... Jo, jinak tě uspamuju tejma bleskama. Ale jinak nemá asi smysl je tady nějak řešit, ten zbytek, ne. Jenom tak tady tyhle ty. Nějaký silně nevrlej. No asi ještě neměl pauzu na oběd. Tak prosím. Dolů už se dojdej sama, ne? Jo, a tam je ještě jeden ten spamovací kreten, toho můžu nechat. Toho nemusíš řešit, ten myslím na tebe nedošáhne. Jinak už se blížíme zdárně ke konci. Jo? Tady ten kousek a pak taková chodba. A odevřeme poslední zkratku. Zpátky nahoru. Tak tamhle, po rampě. Já počkám, až se připlazí. To bude trvat dlouho. Jedno, kterou stranu vemu první? Jo, tady jo. Jen se nenech uspamovat. OK, tak se měj hezky. Dobrou noc. Tak dobrou. Uteč, vleď se. Oni dávají docela dost. Tak, tady, tady to máš vypadá, že je to celý. Takže můžeš pokračovat druhou stranou.
Nemáš staminu. A on se pak může ztratit. Co, kdo? No teď se mi ztratil najednou. Kdo? No ten zmetek z té ulity. Jak ztratit? Nerozumím. No jakoby takhle, a nebyl mrtvej. Ne. Jenom když je mrtvej. Tady by to mělo být snad taky celý už. Takže... Tam jsi byla, tam takže jsem byla, tady. Takže semka. Nenech se uspamovat. Ne, žádnou pusinku ti říkám. Fajzle. Žádný sex před svatbou, je to jasný? Sex se šnekem. Je to takové slizké a plazivé. Takové slizké a plazivé dva v jednom. Ano. No jinak ta hra tě zatím učila, že tyhle ty ženský v těch ulitách jsou strašně pomalý. No. A najednou to bude hrozně rychlá svině. Ty se vůbec nedíváš po okolí. Tamhle. Mhm. Já se chci prvně ale podívat sám. Tak se klidně podívej. Tak se spodívala a můžeš jít zpátky. Vole. Jinak tamhle ještě něco svítí. Kde? Pravo. Nahoře na tom, tady. Jo. A to obejdeš takhle okolo ní, ale bacha. Prvně bych mě vyšetl. Vám. Můžem se pak teoreticky vylepšit ještě nějakou zbraní. Tak, teď semka. Bacha. Říkám, koho to přestane bavit jako prvního. Myslím, že tebe. Tak. Tak jo. Tamhle to před tebou je slepá, takže tam klidně jdi. Tam jo. A jak mi to asi nejde. To. Tak teda díky, no. Promiň, já jsem si říkal, že to zkusím. Aha. Pak jsem jako tak jako... vyměknul. Nenarážej do té kamery, neblbni. Já se snažím, jenom že ono to není úplně jednoduché. Promiň. Jemu to fakt nic nedělá, když má tenhle elixír. A jak se ho vyženeme trošku víc ven. Na prostor. Ale tady jsme něco zapomněli. Co? Novinka, dobrý den, Bříškoven. A máme kalhoty? Fakt jo. Je, my se máme. Nejsme chudí a bez kalhot. No. Tak se sem teda podíváme. A tady vidíme blíž, co se to tam válí. No,
Říkám, zdechlá loch dneska. Mám to projít dál? Můžeš. Protože... Tady budou zase ty skákající hajzlíci. Aha, a nejen ty. Aha. Jo, skvělý. Takže tady je to takový dost... Aha. Na prd. A jak daleko to jde, vidíš? Mhm. Kam se podělá ta skákající potvora? Je za člunem. Se tam tak jako omylem hopla. Ještě by tam měla být jedna, ne? Tak mě bejt. Tak mě bejt. No, tak budem to muset udělat tak, jak se to má dělat. Pa, pa. Pěkně ty. Tak. Tady si vezmu tohle. Tak, a tam dolů nechceme. Nebo tam dolů vlastně chceme. Ale prvně se podíváme ještě sem. Ježiš, tam zase bude někdo dávat friendly. Bude, no. Ale prvně se odemkneme zkrátku. Tam se mi to nelíbí. No. Kouknem dolů. Sebereme krystálek a slyšíš ho, jak se furt zvoní někde? Mm-hmm. Si bysme měli jít nakopat prdel, ne? Že on furt... No. To je ten, co sedí na začátku v té cele. Ke kterýmu nemáme ještě klíč. Na začátku v cele, ke kterému nemáme klíč, tak to si totálně nepamatuju. No jak tam byly ty vězení. A jeden klíč jsme dostali a ten byl od těch ostatních cel, ale ta, která byla úplně dole, tak k ní jsme se nedostali. To je ten, jak se tě ptal, jestli slyší zvon. A tam zatím nepůjdeme, jo. Protože odsud se ozývá ten zpěv. Friendly. To je ten kámoš. Velice friendly zpěv. To je ten kámoš. Mhm. A jsme zase tady. Britro. No. Sebereme tady věc. Tady je prachy. To se ani nepamatuju, jestli... Ne, nedá se tady. A máme tady někoho novýho. To je Simon. Simon říká. Oh, I can hear the bell now. The beast hide assassin. He's after me. Again. And again. It never ends. No. Nám řekl, že slyší zvon a že ten zabiják s tou jako bestiální srstí na sobě, tak že ho furt, že na něj útočí pořád a pořád dokola, že to nekončí. Please. I need you to do something. This village is the true secret. Testament to the old sins. Tato vesnice je to opravdový tajemství. Bring to an end the horror. So our forefathers sin. We hunters cannot bear their weight forever. It isn't fair. It just isn't fair. Tak. Je, máme pro tu, pro hraběnku. A já bych udělal to, že skočíme do snu a zpátky do té místnosti, kde je krev a zabijeme Braidora, než se pustíme dál. No.
A pak už nás čeká jenom projít malou místnost s těma friendly a bosák. OK, takže kam my? Jdi nahoru na ten lovecký. Nebo jestli chceš dokoupit láhvičky ještě. Já myslím, že dobrý. Tak, kam? Tak, a je to Underground Corpse Pile. Teď jdi po schodech nahoru. Bacha, nahoře bude ten jeden silnej a ten jeden na vozejku. Kde? Tamhle. Děláš, jako bys tady nikdy nebyla. Sorry, se tam pamatuju. Bylo špatný. Unending death awaits those who pry into the unknown. Nekončící smrt čeká na ty, kteří strkají rypák do neznáma. Ale má dobrý parohy. Jo, protože on zabil Cleric Beast, což je to ten první bosák, se kterým jsme bojovali, mm-hmm. A nosí to teď jako trofej na sobě. Mm-hmm. A je to církevní asasin, který ho sem zavřeli s tím zvonem, ať si tady zvoní a napadá všechny, který by se přiblížili moc blízko tajemství. Taky možnost. Chceš ho ještě zkusit? Jo. Jo, on je docela v pohodě, dokud... Dokud se nenapije toho elixíru. Tak, ještě jednou, pak je to tvoje. Dobře. Na to už nebudu mít nervy. No, jak teď už se za ní nějak jako nesnažila. Snažila. Jela jsem jinou taktikou, lačila jsem se. Jo. Ale šla si na férovku, no, což tady v té fázi hry už to moc jako nejde. Ty jdeš taky na férovku, kočko? Co? Pojď pěstičky. Aby nevyhrála. No jo, no, to se může stát. Byla by to lehce potupá, ale tak co? Au, co to? Na tebe zlejší než na mě, viď? Mhm, uros. Co blbneš, Braidore? Já vím, že už ses nabumbal, takže... Obsinkový šťávy. Ale na to, že je gumídek, tak moc neskáče. Bych čekala, že jako bude skákat víc. No, to já taky. Kdy už ti to vy... A, že by?
Oh. I tak se to dá říct. No. Pěkně. Tak bysme měli dostat i čapku. Taky prachy zpátky, ať si to jdeme vysvětlit. Tak se tam sedí. Vidí nás tam za tím oknem a jenom haha, sem se nedostaneš. To čím jíš vola? Vítej v mých komnatách, ještě jsem tu nikdy neměl hosta. To je vidět. Zabiješ mě? To je vidět, že hodně často neuklízím. Po tom, co všechno si udělal, zabít mě. Jako kdybys měla napravit své chyby. A máme ještě pro královnu. Tak teď bylo vše tady, ale teď, kdybychom to náhodou procházeli, tak on už se nebude objevovat. Jasně. No a vezmeme to zase zpátky a dojdem to celý. A zkusíme bosáka. A uvidíme. Pak možná bosáky nakonec dáme všechny čtyři zítra příště. Protože pochybuju, že kose dám sám a nechci být na tebe ošklivý, ale myslím si, že ty taky ne. To je v pohodě, já si to ani nemyslím, že bych jako měla šanci nějak jako. I když zase uvidíme, no. To samý jsem si myslel, že bude i u Lady Marie a u Ludvíka. No. A Ludvík šel na první. Chceš to projít ty, nebo? Tak mi to projdi. Jak projdi? Nebo? Ještě vyloženě tam půjdem na to friendly. Mhm. Ne. Tak sedativa máme. Musíme si dát nějaký protifrenzy hadříky, což bylo tohle, myslím, s nejvyšší. Aha. Tohle má 49. A, 56. A nějaký friendly boty ještě? To zvládneme. Budeme doufat. Ono je to tady dost jako na prvíš. A stihlo z papat sedativa. Tak tam půjdeme až potom. Když se tady promluvíme, jestli na nás půjde ta paní. Protože jedna friendly. Je i tam, no. Mhm. Čau, kámo. Tak a sedativa. Dobrý. No a vidíš, co je tady dole? Studna. Proto jsme je tam slyšeli. A tady ho vidíš. Jo. Tady zle, jak se tam visí. No, když by se otočila na tom žebříku, hnedka když tam lezeš, tak ho uvidíš. Ale jako má krásnou prdelku, hele. Mhm. Ale nejde se střelit. Ne. Nejde. Nemůžeš mu nic udělat v téhle fázi. Ne jo. A jakoby nejjednodušší způsob, jak je dostat, je, že mají zase ten předmět, který tady bodneš jednoho a oni se pustí do sebe.
Jo. A pak odpravíš už jenom toho zbylýho. Jasně. Tak. Mám to projít, nebo chceš ty? Řekni si. Tak to projdi, ať to neděláme 20krát. Dobře. Tam zdrháš z metku. Ne. To možná budeme dělat 20krát. Tak, aspoň nás nebude spamovat ten nebot. To jsme zpátky? Co? To jsme zpátky. Jo, já jsem šel zpátky, abych si udělal trochu prostoru. Jo. Ale předtím neskákal, jak to, že teď skáčou? Skáč? Tyhle ty skáčou? Ty bez ulity. Ty s ulitou neskáčou. No ale to seš zpátky tam, kde jsem byla já, jim byli s tou ulitou. Ne. Jo, aha. Já myslela, že jo. Jo, ty jsi to myslela takhle, tak to ne. To je tamhle nahoře. Jo. Ty jsi koukala sem dolů právě tamhle. Tam je ta slepá ulička. Jasně. OK. Jsi mít paraziti všude. Tak teoreticky by tady měl být ještě jeden ten... Jo, tady vidím zelená ta... Tamhle jak si tam visí. Mhm. Tak, první je zase tohodle. Tak, kde máme další? Tamhle. Nahoře už nic. Tak, a tady je nějaký šutr. Ahoj, kočko. A na maximální vylepšení zbraně ještě další, takže můžeš si na maximum vylepšit dvě zbraně. Mhm. Kočko, neprůď. Třeba tuhle. No, a tohle je tady všechno. Mhm. Jsme zvládli hezky a... Ti to předám. Co tam len to? Neřeš, vůbec neřeš. Ty se modlej. Teď ti nic dělat nebudou. Určitě ani pak? Ani pak. Dobře. Hele, ale vem si tu kočku. Dík. Tak půjdeš úplně pryč, kočko. A jsme u mrtvolky. Mm-hmm. Takže vypreparovaná loch dneska. Spíš tak jako... Vy je tam. Měla miminko. No a tenhle bosák se jmenuje Sirotek Kose. Do prdele!
A je hodně agresivní, jen tak mimochodem. A to, co drží v ruce, je placenta. Mm-hmm. Tak to bylo dobrý, okej. Okay. Nechci zkusit ještě jednou. Jo, protože pochybuju, že ho dneska dáme. Tak ať si to pořádně užiješ. Ježiši, tak ne, mě tam v pohodě, v pohodě. Jdi tamhle. Přesně tam. Tam. Doprava. To je doleva. Ne, stop. Stop. Podívej se vlevo, což je tam. Tam jsou dveře. Jo, aha. Jako. A dveře jsou tamhle. Zatáhni za páku. Hele, nepovracej o čem sloup, já to viděla. Já jsem se díval nahoru. No jasně. Tak, teď se otoč nějak dokola. Tady zpátky. Ještě je tamhle. Tamka. Tam cesta. A to je kočka. To není kočka, to je Vilemína. To zní jak nějaká paštíka. Na paštíku byla dobrá reakce. No, ty se divíš? Je tady snad úplně jasný, že na paštíku je dobrá reakce. Tady je dobrá reakce. To je na jakýkoliv žrádlo! Ty vole, ale má tu placentu nějak kurva dlouhou, ne? Aha. No, na tak provázku. Dobrý. Tak teď. Tak teď to zkusím párkrát já. Kolik pokusů ti dáme? 2, 3. Pak bych to dneska vzdal, už jsem taky nějaký unavený. To zní jako plán. A možná si zkusím vzít nějaký lepší hadříky na něj. No co mají? Blood Defense, já potřebuji asi Arcane. Ne, takže církevní. Blaskový papíry nemáme. Smolík máme. Náboj nějaký máme. To se hodí. Najde mu nějak třeba jako odpěžila ta placenta? Mm-mm. Ale neboj, pak mu ještě nějaký věci narostou. Mm-hmm. No, řekl bych, že o ty prachy jsme stejně přišli, ale tak pokusím se. Au. To teda spíš jak když má v ruce kotletu. kotleta. To víš kotletkou hezky. Takže to byl první. Mm-hmm. Tak ještě dva mu dáme. No a příště si dáme vyloženě nějaký beast, boss run. Že budeme mít 4 bosáky po sobě. Mm-hmm. Teoreticky 4. Takže teoreticky bych zkusila víkend. Mm. Co? Neděli? Nějak odpoledne? Jo, ale jo. Co? My jsme mohli. Neděli nějak odpoledne třeba od 3 předběžně. Ještě to bude do detailu přímo v eventech. Mm-hmm. Aby na to bylo dost času, aby to nebylo úplně večer. Jasně. Kdyby někdo chtěl páchat nějaký zlo.
Ještě potom? No potom určitě nebude chtít nikdo páchat žádný zlo. Neděli. No tak kdyby náhodou někdo, jako, nebudeme v tom nikomu bránit. Jo, tak to. Já myslel, jaký má pupíček? Já to myslel, že to myslíš na nás. My nebudeme páchat zlo. V neděli určitě. Au, tak tohle nebylo hezký, ty jo. Takže, po druhý. No bylo rychlý, no. Budu muset kosáka trošku potrénovat do příště. A nebo můžeš ty? No jasně. Jasný. Myslíš jako, abych místo na první umíral na druhou na třetí ráno. Mm-hmm. Jasně. To hodně pomůže. No a kdyby, nebo já možná zkusím ještě pak trochu nafarmit, abych zvedl nějak jakoby naše životy. Mhm. Takže životu máme docela dost, to by mělo být udělatelné. A není tam spíš nějaká možnost, jak snížit jeho životy? Je tam možnost také zvýšit. Přizvat někoho dalšího. Mhm. Mhm. Ale to v neděli stejně asi uděláme. Hmm, no uvidíme, třeba se zadaří. Ale mohli bychom si udělat takový rozloučení s Bloodbornem, s lidma. Svoláme legii. Tak jo, do třetice. Skočíš po mně, nebo co? Pojď, pojď, pojď. A nebo si dej tu kotletku, vole. Ne, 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 ne. Na to, že seš miminko, tak seš nějaký agresivní, ne? To šlo dobře náhodou. No, ubral jsem mi skoro čtvrtku života. No jako ale dobrý, jako oproti tomu, že předtím jsme se ani nehli. No jasně, no. Tak, to bylo po třetí. To zakončíme. OK. Jo, tady asi hraje taky hodně únava roli. Únava materiálu. Mm-hmm. A taky to, že jsem lamo. On se dá, jakoby, vyrvat se mu vnitřnosti. Au. Sorry. Koleno v nepřirozeném úhlu, víš? Mhm, přesně tak. Počkej, to je stehno, to není koleno. No a k čemu je připojený stehno? Ke kyčli. A na druhé straně? K lejtku. A k lejtku je připojený čil. Kutníkem. A pak, že tenhle má nějakou divnou anatomii. Ne, on má více jak rád kotletku. Jo. Ale dovedeš si představit to zvířátko, z jakého musí být takhle mega kotleta. Mm-hmm. To by vyřešilo veškeré problémy v Africe. No, to asi ne, ale... Můžeš přestat mlátit tou svou kotletou. Dobře.
Ne, hodím po tebě kousek kotletky. Má strašně dlouhý nápřeh, až jako... A teď mu stál. Tak sorry, to jsem nestihl na to koukat. Nebáně mu fakt stál. No a ty jsi mě docela rozhodil a děkuju. Promiň. Perverzní hra. Ne, já si myslím, že ta hra je úplně v pohodě. Neposedí a neposedí, abych mu mohl nacpat do zadku. To jsem úplně nechtěl. A to propásl. Něco mu ještě narostlo. Mhm. Au. Nějaký takový jako pseudo křídílka. No. Netrhej si z tý kotletky, ty vole, kde ti nic nezbyde. Já si myslím, že on jí má dost, tý kotletky. Úplně zadá, čo? Ne, nechce, očividně. Vyleď se, vyleď se, vyleď se. No, myslíš, že mě to k někomu je? Těsně jako. Jo, jak si myslím, že bychom to potom mohli dát. No, no tak, tak jo. Dneska pro dnešek končíme. Tak to necháme na příště. Takže děkujeme všem, co tady s náma byli. Přejeme dobrou noc a příště asi o víkendu dáme ještě do eventu. Okej, tak jo, mějte se dobrou a příště umírejte s náma. Čau, čau.